Takže čau a vítejte zpátky na dalším čínském potítku, kde dnes bez nějakých zbytečných průtahů úvodních budeme pokračovat ve vyprávění o díle a životě Jaroslava Seiferta. Takže minule jsme skončili předvečer druhé světové války. No a druhou světovou válku Seifert přežil relativně ve zdraví, nedostal se do žádných velkých potíží z nacisty, pracoval jako redaktor levicového tisku Národní práce a vydal i několik sbírek, ve kterých následoval ty vlastně obecné básnické trendy tohodle českého období druhé světové války. Ve sbírce Vějíř Božiny Němcové očividně odkazuje na život Božiny Němcové, ale ne, že by prostě jenom psal o téhle jedné prozaičce. Spíš prostřednictvím její osobnosti ukazuje jednak sílu českého národa, ale taky sílu českého jazyka a krásu českého jazyka. Takovou stálicí Seifertově tvorbě je téma Prahy. No a Prahu tu tematizuje v dalších válečných sbírkách, třeba Světlem oděná nebo Kamenný most. A vlastně takovou drobnější válečnou tvorbu, doplněnou o reflexi pražského povstání, potom v roce 1945 schrnul do sbírky Přelba hlíny. No ale v roce 1948 samozřejmě přišla revoluce, přišel únor vítězný v uvozovkách a Seifertovi začaly, tak jako ostatním českým básníkům, nebo většině z nich, těžké časy. Kombinované navíc s tím, že začal trpět chorobou pohybového ústrojí, takže k politickým problémům se Seifertovi přidaly i problémy zdravotní. On v roce 1950 vydal skladbu Píseň o Viktorce, což je pokračování opět v reflexi tvorby i života Božiny Němcové. Očividně, že Viktorka, postava z Babičky. A tahle sbírka je taková teskná, řekněme, skoro až tragická. A to v roce 1950 se vůbec nehodilo do krámu těm komunistickým funkcionářům, kteří od poezie požadovali optimismus a to těšení se na to budování té ideální vlasti a společnosti. Takže všichni tady ti, ne snad literární vědci, ale jenom ideologové, samozřejmě v čele s Ladislavem Štolem, zahájili proti Seifertovi a proti Viktorce těžkou kampaň. A Seifert se dostal tak jako na periferii toho literárního dění. Ještě v roce 1954 vydal sbírku Maminka, kde opět, jak už napovídá název, tak tam se tematicky vrací hodně do dětství. A tahle sbírka je, řekněme, v nejlepším slova smyslu čítanková. Nejsou v ní nějaké komplikované metafory, pryč jsou veškeré avantgardistické literární experimenty a pokusy. Je to formálně velice pravidelné, melodické a ucelené. Reflektuje tam samozřejmě to své mládí vyrůstání v chudé proletářské rodině s milující maminkou. Obecně už v tuhle chvíli se začíná projevovat trend naprosto typický pro Seifertovu tvorbu druhé poloviny 20. století, a sice ústup nějakých metafor a komplikovaných básnických prostředků a nástup, řekněme, prozaického popisu skutečnosti a reflexe skutečnosti, případně bilancování svého života. Jak už jsem zmiňoval v díle Literatura po roce 1948, ale zopakuju to, protože to je zásadní, tak Seifert vlastně po celou éru socialismu působil jako taková mravní, ale i spisovatelská autorita. Spisovatelská autorita proto, že on byl vlastně poslední už žijící člen zlaté generace poetistické, nebo té generace devět sil, Nezval, Halas, Ty zemřeli. Jak to později reflektoval Seifert ve svých vzpomínkách, tak zůstali už sami s Toajen. On a Toajen byli jediní dva přeživší členové avantgardy, té rané české avantgardy. A to Toajen žila v exilu. Takže tohle byl důvod, proč Seifert byl, řekněme, spisovatelská, umělecká autorita, ale po celou dobu totality komunistické Seifert byl především autorita mravní. V roce 1956 na druhém sjezdu Svazu českých spisovatelů, tak tam spolu s Hrubínem velice odvážně vystoupil s kritikou toho vývoje poúnorového. Kritizoval to, že básníci jsou nejenom básníci, že jsou ve vězení čistě z politických důvodů. Upozornil na to, že básník není jenom výrobce metafor, ale že básník má se angažovat i ve společenském životě a komentovat ho. A především zopakuju to, co už jsem jednou říkal, prohlásil, že smlčí-li pravdu kdokoliv jiný, může se jednat o taktický manévr, ale pokud smlčí pravdu básník, pak lže. Myslím, že tohle už někteří básníci zapomínají. Nicméně samozřejmě tohle mělo za následek v kombinaci se zdravotními problémy to, že v Seifertově tvorbě nastal vlastně téměř desetiletý hiat. Na 10 let se odmlčel. Ale pak samozřejmě přišla ta 60. léta, kde se politická situace uvolnila.
především samozřejmě druhá polovina 60. let. Ta společenská situace už vlastně připomínala třeba začátek 90. let v Čechách. Mohlo se jezdit do zahraničí, v literární teorii se opět vrátil na scénu strukturalismus, svoboda slova byla celkem výrazná už. Samozřejmě nesměli jste si říkat, cokoliv jste chtěli, ale ta totalita už byla velice oslabená a v té době bylo dovoleno vrátit se i Seifertovi. Jednak prostřednictvím reedic jeho starších děl vyšla znovu třeba ta dříve odmítená Viktorka a tentokrát už se setkala s pozitivním ohlasem kritiků a samozřejmě i čtenářů. A kromě toho mohlo znovu vydat nějaké své nové sbírky. Takže z druhé poloviny 60. let pocházejí tři jeho sbírky. Všimněte si, on obvykle v různých obdobích publikoval po trojcích. A sice Koncert na ostrově, Odlévání zvonů a Heliova kometa. Osobně musím říct, že Heliovu kometu mám ze Seifertovy rozsáhlé, obrovské rozsáhlé tvorby asi úplně nejradši. No a co se tady v té poezii děje? Pořád stále a více ustupují metafory, ale ustupuje i pravidelná forma. No, Seifert začíná psát volným veršem, který místy připomíná už spíš jenom vlastně rytmizovanou prózu a do veršů zalamovanou. A obsahově tam už se nic moc nemění. Seifert reflektuje mládí, reflektuje každodenní skutečnost, nějaké své zkušenosti. Ale samozřejmě, jak už Seifert tenkrát stárnul, tak tohle všechno začíná mít čím dál více hořké a balancující trošku i pesimistické pozadí toho starého člověka, vzpomínajícího na mládí, na své staré lásky, na Prahu. A jak jsem říkal, stále více to získává jenom charakter nějaké reflexe, nějakého popisu, anebo nějaké rekonstrukce nějakých jeho myšlenek nebo ideí. V Heliově kometě jsou verše, nebudu to citovat doslova, protože jsem si sebou ručně Heliovu kometu bohužel nevzal, budu to parafrázovat. Jo, ale je to spíš fakt na hranici eseje nebo prózy, kde třeba říká, jo, co by byl svět bez tance, který je méně než obětí, ale co. Případně, vždy jsem měl rád hřbitovy, ale po smrti se nechám spálit, protože nechci ležet v řadě. Takže vidíte, že tohle už nemá úplně formu rytmické poezie, nerýmuje se to, jak říkám, ta forma už je spíš esejistická nebo prozaická. No, několikrát už jsem zmínil Seifertovu osobní statečnost, ta se znovu projevila na konci 60. let po invazi vojsk Varšavské smlouvy. Vlastně na začátku září roku 1968 Seifert z pozice nově zvoleného předsedy Svazu českých spisovatelů vystoupil v československé televizi a velice otevřeně odsoudil sovětskou invazi do Československa. A pak samozřejmě, když nastoupila v 70. letech normalizace, opět přišlo to, co muselo přijít. Seifert byl nucený se odmlčet, aspoň oficiálně. A v 70. letech napsal a vydal, ale v samizdatu, dvě sbírky. A sice Morový sloup, ten vznikal už na konci 60. let, ale samizdatově ho vydal, tuším, už v roce 1971. A potom samozřejmě Deštník z Piccadilly. V samizdatu vyšel až na konci 70. let. Z 80. let tam už tyhle sbírky obě opět mohly být oficiálně, protože opět v 80. letech se ta atmosféra tady trošku uvolnila a vydal v roce 83 svoji poslední sbírku Býti básníkem. V těch sbírkách už se jenom prohlubuje ta tendence, kterou jsem zmiňoval, když jsem mluvil o sbírkách z 60. let. A ještě, co musím zmínit, je vzpomínková kniha, už vyloženě prozaická, Všechny krásy světa. Ta má neuvěřitelnou hodnotu i historickou. Samozřejmě vzpomínky psané mnohdy s 60-letým nebo 50-letým odstupem musíme brát s kritickým odstupem, ale Seifert tam píše spoustu zajímavých informací právě třeba o vzniku české avantgardy, o Devicu, o tom, jak spolu s Nezvalem a Taigem tenkrát v mládí si představovali ten nový svět a to, jak ho byl básnicky stvárňovat. A Všechny krásy světa tedy vyšly nejprve v exilu v Torontu v roce 1981, potom v Kolíně nad Rýnem a pak až v Čechách. No a samozřejmě ještě jsem teda nezmínil, že v roce 1977 Seifert patřil k jedním z prvních signatářů Charty 77, což mu opět samozřejmě v očích režimu velice přitížilo. No a v roce 1984 došlo k asi největší události v dějinách české literatury, aspoň té novodobé. Seifert získal Nobelovu cenu za literaturu jako první a zatím poslední český básník. Ale vzhledem té situaci, v jaké byl Seifert na hraně mezi oficiální a neoficiální literaturou, tak i ta oficiální propaganda si s tím nevěděla rady. Když Seifert dostal Nobelovu cenu za literaturu, tak o tom vyšla někde na druhé stránce novin
vlastně pětistránková notická. Cypher tu si tu cenu ani nejel převzít. Tady snad ani nešlo už o režim, to taky, ale byl už těžce nemocný, byl mu 83 let. Cenu si za něj musela jet převzít jeho dcera. Celé tohle celoživotní Cypher to trápení s režimem nebo s různými režimy vlastně neskončilo ani jeho smrtí, protože ono tenkrát, když Cypher zemřel a připravil se pohřeb, tak hrozilo, že se z toho stane vlastně celonárodní událost, že to lidi využijí jako protest proti režimu. A tak třeba z přípravy Seifertova pohřbu byla vyloučena jeho rodina. A na jeho pohřbu pak řečnili takový ti nejhorší propagandisti a ideologové komunističtí. Jako Rzounek, Štol, Dostál. No Štol ne, ten už byl mrtvý, ale Pavel Dostál nebo Vítězslav Rzounek. A Seifertův pohřeb tak nakonec byl taková nedůstojná propagandistická akce už vlastně umírajícího totalitního režimu. Takže tolik teda, jak nejstručněji to šlo, k životu a dílu jediného českého nobelisty Jaroslava Seiferta. A příště se tedy podíváme na Rozmarné léto od Vančury, o které jste si napsali. A potom, pokud budete chtít, můžete si vybrat jednu Seifertovou sbírku, o které byste chtěli, abych mluvil podrobněji. Může to být cokoliv, může to být politistické na vlnách TSF, může to být má oblíbená Heliova kometa. Ale rád vám povím třeba i o všech krásách světa, i když hádám, že to se do maturitních okruhů asi nedostane.